Čus čus, já jsem Mangi a já ti vítám u druhého partu na hru Batman. Nějak se mi teďka posral nahrávání, takže jsem už před chvílí zmlátil gardu tam před tím barákem, takže už jsem to začal nahrávat rovnou odsud, takže tady na nás jdou nějací 4 chlapci, tam vpravo a někde vlevo budou uvěznění další, takže máme sem hodit granát a takhle se jim vypaříme hezky. They don't know where I am. Good. Let's keep it that way. Time to survey the room. Plan out my tactics. Jo, přesně tam 4 jsou thugs, all armed, dva, kteří 2 vězní hostages. This is gonna be easy. nějaké záchranáře a my je musíme zachránit. To je tak, když záchranář potřebuje zachránit, no. That won't stop him. Oh man, I'm gonna die in here. If I can get behind those 2 without being seen, I can take them both in one move. Tak tady na ně ze zvrchu skočíme, jestli se nás všimnou. Tady nám to ukazuje nějaký double takedown, takže krásně hlavama o sebe. You'll be okay. Wait here and don't make a noise. Ještě musíme zmáknout tady tyhle dva. Jeden, oni jsou tady, myslím, schovaní. Jo, přesně tam. Tak tady sejmeme hezky. Krása, už zbývá jenom jeden. Tady si vyskočíme navrch, ať nás He's got a nevidí. hostage. I can glide to the scaffolding above him without being seen and take him down from there. Tak, na plošinu. O, krásně jsme ho uškrtili. A doktorky jsme The room zachránili. is secure. You're safe now. Super. Yo, Batman, thanks for the help. Tady asi něco budou kecat ještě. What the hell made that woman come in here and do all this? Why kill us? Quinn's only priority is to protect Joker. She's dangerous. So I see. Well, thanks, Batman. It's funny. I figured people would be grateful to have us here. I guess I was wrong. Tak, doktorky jsme tu zachránili a můžeme jít ven. Jenže tady ma to asi nepůjde. Tak zkusíme to, ty dveře. Těch jsem si tam minule vůbec nevšiml. Jo, vlastně teďka musíme najít to místo, odkud nás sestřelil málem. No jo. Tady krásně žebřík. A máme to. There's the gun. It looks like it's being controlled remotely by Tak tady jsme Joker. našli tu zbraň. Teď tady musíme ji oskenovat, jestli to byla opravdu ona, nebo... Ne, to je mi páska. Well, look who it is. I haven't seen you for... How long has it been? Let's see. There was an asylum, some monsters, and oh, that's right. You left me to die. Now, you probably don't remember it that way, but who cares? You just need to worry about the bombs. Hurry up now. Clock's ticking. Tak musíme rychle vyskočit z okna, nebo... Kurňa, seka. Dobré, nebo to bouchne. Tak tohle... Fox teda udělali, protože se mi nepodařilo na první pokus vyskočit. Z toho okna. Alfred, I've got a lock on the signal Bylo used teda- to remotely control the sniper rifle. Fakt Joker's nečekané. behind this. Was there ever any doubt? The radio signal should lead me right to him. Good luck, sir. Musíme najít nějaký rádiový signál od Jokera. Tak, 400 metrů od nás byl. Se pořád přibližujeme. Dobře. This is Air Tiger 3. We have visual on Batman. Awaiting orders. Over. He's harmless. Continue to monitor his progress, but do 300 not metrů engage. necelých. We have special plans No to for jdem Batman. brzo. Affirmative. Returning to patrol formation. Out. We've
lost sight of Batman. I repeat, target. Tam dole nějací chlapci si nás všimli. A ti nás snad nemusí zajímat. You are now taking your first tentative steps towards a better world. Tady je nějaký Joker's Funland, ale tady ještě nám chybí 150 metrů, takže to určitě nebude ono. Tak ale blížíme se, což je dobré. Nám chybí necelých 60 metrů. Listen up, dumbasses, and listen carefully. 30 metrů. As you know, Mr. J is... Tam nahoře. He's not himself. The last thing he needs is any 13 so-called metrů. superhero coming in here and stomping his 4 metrů. Alfred, I need to find a route into the Sionis steel mill. Have you tried the front door, sir? Why didn't I think of that? It was obviously too easy. Let's see. If all the other access routes are locked down, the only way in would be... No, it's suicide. The main chimney. Okay then. Tak Alfred nám právě řekl, že musíme skočit do toho komína, což se nám úspěšně zdařilo. Tak jsme dopadli na natažený provaz tady pod lávou, snad neskočíme rovnou do ní, no to říkám. Ty vole. OK. Tady máme nějakou chodbu. Tady krásný slidovým. Sakra. Vylez, kámo. Co děláš? The steam from the furnace will boil me alive. Horké. I need to cool down the coals somehow. Sladit, asi. Bo já nevím. Jo, super. Tak vytáhneme. Snad to schladíme. Jo, už se to chladí. Super. Tak přeručkujeme na druhou stranu. Mám přejít po zábranu. Skoč. Dobře, tohle máme za sebou. Jo, tady použijem explozivní spray. Nám tady rozbije ty kameny. OK. Tady musíme rozbít to. Přesně toto, tam ten puntík, ať nám to přestane foukat ten plyn, ať můžeme nahoru. Yeah, Joker wants you to think he's sick. Then wham! Gotcha. I promised you some Tady je nějaké entertainment, zrušení. right, boys? A to špatné, tam drží do dalšího doktorka, You no. should have tried harder. That useless practice Sakra. failed, Mr. J. And you know what that means. Musíme ji zachránit co nejrychleji. Se nevím, co Furnace tady. became too unstable and caused the tady tunnel asi to nic. collapse. Jo, to jsme šli zpátky, aha. Se omlouvám. Tady vlevo nic, takže musíme tudy. Ale tady... Kurma teď. Už tady jsme přišli. Jo, tady... To bylo také schované, že to ani nevšim. Oheň. OK, tak to projdeme hezky. Tak. Ty necháš ju?
tady nad nima, tak si to tady hezky projdeme. You know what you've got to do. Go get the snowman and bring S him tím, že back. nás nevidí, jo. He's gonna pay for screwing over Mr. J. I need him back. Tady jsou nějaké vodní pády, ale ty už jsme zmákli, což je dobře. A tady asi nic dělat nebudeme moc. Sounds like she's declared war on Takže můžeme jít zpátky a projdeme, co tady mám. Je super, že jsou tady hlavní a tady Joker really si must je be sick podáme. after all. Můžeme na to. Krása. Krásně jsme je tady sundali. Kombo 20, což se mi ještě nepodařilo. Myslím si, že super. hell are you doing here? You're supposed to be dead! Well, there's no way you're getting to Mr. J. We're safe and sound up here. You can just stay down there and burn! Tak musíme najít tu doktorku. Joker's holed up in the manager's office in the steel mill. I'm sure you'll find a way, sir. Of course I will. Some of his goons dragged a doctor away. I'm going to find her first, then deal with Joker. Tak nevím, jestli... Jo, tady nám ukáže, kde se nachází, což je super. Někde, až tam daleko. Jejda. Zkusíme to ty dveře. Kámo, neskakej si tu po zábradlí. Tady jde o život. OK. A já nechci teďka trofy, já chci zachránit paní doktorku. Tady máme nějak... Joker's men are waiting for me. To ty dveře I nejdou should otevřít, scope out the protože room by si to nás asi pinpoint their tam location. někdo všim. Jo, jsou tam. Takže to musíme vzít jinudy. Tady jsem viděl, jo, přesně toto. A musíme to projít tudma. They've got that doorway covered. Ale teď kudma. I need to find a different way to get past Joker's men. Jo, přesně tady. Tady se na ně vrhneme. Holly? Have you forgotten about a boyfriend? Way I hear it, the whole world was forgotten about her boyfriend soon enough. Then I get a ride on the heart. A přeskočíme ještě sem, ať na ně krásně vidíme. Don't get too cocky. Batman's dangerous. Hell, na Holly's ně. dangerous. O, tož to bylo pěkně drsné. Tak kam zmizli? Jo, ti jsou tady. Tak ty si tady taky hezky podáme. Tak, toto už známe, krásně hlavy o sebe. Tak, musíme nějak proskočit okno, asi toto. To už máme špatné zkušenosti s těma oknama, ano, přesně. Jak jsme málem odbouchli. Ale tady je další stráž, se koukneme aspoň 6 ozbrojenců. Tak to bude lehce těžší, jako. To nám možná zabere chvilku. Musíme si vždycky vytipovat samotné a na ty zautočit, protože ti jsou vždycky nejlehčí. Tady jsou dva. Počkat, když skočím za ně. A dávím zase ten takedown. Jo, přesně toto. No, zkušenosti se uplatňují.
Ale teďka ještě zbývají 4. Tam je jeden. Tam jsou 2. A tam je. Mr. J tells me you're the best guide he has. Come to think of it, Tady he na is to toho sick and půjdem. a little delusional. I hope for your sake he's right. Tak, tady dám, to se omlouvám, jsem nechtě vypustil a i plyn, ale zase dobře, že nás neviděl tady ten prvý, jak tu běžel. Batman's here to save. Sakra. Se mi nějak nepovedlo to přistání. Stay up, Bat! With the lady! Ještě nám zbývají 2. Ať jsou tam. How about a Tak painkiller? pojďte někdo, vyběhni. Tell us how to Já fix to na the vás čekat Joker and nebudu. you can crawl out of here. Vládky, jako přes okno, jo. To radši ne, to nebudu riskovat, když ji odstřelí. Mr. J. Mr. J. Káš. Jako furt jsou tam? No to ne. Ale... Počkej. We can stop anytime you like, Doc. Just tell us how to... Ne, už si mě všiml, aha. Batman's back. Okay. Man down! Ještě nám zbývá ten poslední, Get away from me! Get away! který nás tu hezky nevidí. Ale počkáme se tady na něho. Tak hezky. Please get me out of this thing. How do you think poor Mr. J A is dobře, gonna get doktorku jsme better if našli. you... Can you stand? Give me a second. What's wrong with these people? That crazy woman thinks I can fix the Joker. What's wrong with him? There's something in his blood. Some kind of toxin. It's killing him. He blames something called Titan. Titan? Yeah. Do you know what he's talking about? He kept going on about his last laugh. Doc. Isn't that information supposed to be confidential? What's happening? How does she know what we're saying? Get that door sealed up nice and tight, boys. We don't want that fireman escaping, do we? At least they won't be getting in. We're safe, right? Wait here, Doctor. What the hell are you doing? I need to get out of here. Someone needs to stop Joker. Stay here. You'll be safe. You sure? If you hear anyone coming, hide. I'll be back. Právě jsme dostali novou zbraň, kterou jsme našli tamhle v nějaké té laboratoři. Paní doktorku jsme zachránili, což byl asi hlavní účel tohoto partu. A já si myslím, že pro druhý part Batmana by to úplně stačilo. Jestli se ti tohle video líbilo, tak mě můžeš podpořit lajkem, popřípadě odběrem. Takže já se s tebou loučím a čus.